Včera mi zazvonil telefon a já bych se s vámi rád podělil o to, co mi řekla paní, která mi volala. Řekla, já potřebuji pomoc. Potřebuji se naučit komunikovat. Mám chuť dělat něco svým srdcem, ale neumím dobře komunikovat. A dalších 5 minut mě velmi plynulé, velmi výrazným, jasným hlasem vysvětlovala svou situaci a snažila se mě přesvědčit o tom, že to, co potřebuje, je naučit se komunikovat. Po několika minutách, co mě teprve pustila ke slovu, se mi řekl, že komunikuje velmi skvěle a že si vůbec nemyslím, že by potřebovala změnu a zlepšení její komunikace. Ta paní se zastavila, mlčela a pak se mě zeptala, to myslíte vážně? Ale já jsem to myslel smrtelně vážně. A je to pravda, jak vidíte, protože ta paní byla prostě úžasná, skvělá. Jediné, co jí bránilo v tom, aby vyrazila a žila svůj život, bylo nějaké její přesvědčení. A mě to inspirovalo k tomu, abychom si dneska řekli 5 věcí, které mi došly v poslední době. A já těch 5 věcí jsem nazval 5 věcí, které dělají nebo na které myslí chudáci. A chudáci v tom smyslu, že jsou to lidé, kteří si neví, co se svým životem. My si o chudácích říkáme, je, ten má smůlu, ten má neštěstí, zase se mu něco přihodilo. Nebo často nazýváme chudáka někoho, kdo nemá peníze. To je chudinka, to je chudák, ten je chudý a nemá peníze. A nebo také nazýváme chudákem někoho, kdo je nemocný. Což ale znamená to, že nemá moc nad svým životem. A tak dneska se s vámi podělím o 5 věcí, které, když budete dělat, tak vám garantuji, že budete chudí. Na těchto 5 kartiček jsem napsal 5 věcí, které dovedou lidi k chudobě, jakéhokoliv typu. Jaké věci to jsou? Tou první věcí, kterou pokud lidé dělají, tak budou zaručeně chudí do konce života, je, že čekají na spasení. Jednoduše řečeno čekají, že jim někdo pomůže. Čekají na to, že se něco stane. Čekají na to, že najdou svatý grál. Že někde tam venku existuje něco, co jim převrátí život na ruby. Co jim dodá odvahu, chuť žít, dodá peníze, všechno, co hledají, to najdou někde venku. Čekají na to, že to najdou někde venku. Ale tohle nemůže nikdy nastat. Je to čekání do konce života a pak v dalších životech se bude dít to samé. Pokud čekají lidé na to, že je někdo nebo něco spasí, je to nekonečné čekání. A pak tak pokud na jisté úrovni, v různých oblastech vašeho života, třeba stále na něco čekáte, tak se nejspíš nedočkáte. Je jediná cesta zastavit se, podívat se na tu oblast života a nečekat, ale vyrazit. Vyrazit do akce. Začít přemýšlet trošičku jinak. A nečekat na spasení, protože spasení od nikoho a z žádné strany nepřijde. Jediný, kdo má moc spasit váš život, jste vy sami. Protože váš život se odehrává tady všude, ve vašem těle, ve vašem vědomí. A tak přemýšlejte nad vaším životem v tom smyslu, že vy máte tu zázračnou moc ho změnit. Nikdo jiný. Takže čekat na spasení je první cesta k tomu, aby se z lidí stali chudáci. Proto také, když se podíváte na to, kdo vede naši zem, tak nyní jsou to lidé, kteří dávají naději lidem. Dávají lidem naději ve smyslu spasení. Jenže tohle je takový ten nekonečný běh psa za tím svým ocasem. Vy vábíte někoho a on vás následuje. Ale pokud my neprocitneme, tak vám garantuji, že tam nahoře budou pořád ti stejní lidé. Protože jednoduše řečeno, tam nahoře jsou jenom lidé, kteří jsou průměrem nás všech. Možná se vám to těžce poslouchá, ale tam nahoře jsou lidé, kteří jsou průměrem nás všech. Jaká je druhá věc? Druhá věc chudých lidí je, že svět je nespravedlivý. Chudí lidé
si myslí, že svět je nespravedlivý. Že si zaslouží něco. Jenže nespravedlnost neexistuje. Svět není ani nespravedlivý, ani spravedlivý. Svět prostě jednoduše je. Všechno to, co tady kolem nás, jenom prostě je. Není to dobré ani špatné. Je to prostě jenom úžasné a jedinou věc, kterou musíme udělat, je žasnout nad tím zázrakem, že vůbec jsme na životě, že naše tělo funguje tak, jak funguje, že všechno to, co se tady kolem nás děje, vůbec může fungovat. Takže svět není nespravedlivý. Svět prostě je, jaký je. A to, jak ho interpretujeme, je jenom naše vnímání, naší mysli, v našich myšlenkách. Takže pojďme změnit to přesvědčení, že svět je nespravedlivý. Pojďme se na svět dívat jako na zázrak. A pokud tenhle pohled nenajdeme, tak pak spadneme do role těch chudáků, kteří si pouze stěžují na to, že někdo nebo něco se chová nespravedlivě. Ale takhle to není. Třetí věc, kterou dělejte a kterou lidé dělají a budou dokonce lidé chudí, je, že šetří na horší časy. Protože co jsou to peníze? Peníze je energie. Peníze jsou energie, je to tok, je to velmi jemná esence nějaké hodnoty, kterou vyměňujete, která se tady ve světě kolem nás točí a záleží na tom, jaký vztah k té energii máte. A pokud váš vztah je, že té energie je málo, že musíte šetřit a že dokonce budou někdy v budoucnu horší časy, na které vy teď musíte šetřit, pak ta energie se vám zdaleka vyhne. Protože tahle energie žádné horší časy nezná. Tahle energie miluje teď a tady. Miluje život, miluje tok, miluje akci. Představte si to jako řeka, která plyne. A někdy je klidná, někdy je velmi bouřlivá. A tohle je o penězích. Pokud zastavíte vodu v rybníce, co udělá? Stuhne, zesmrádne. To stejné peníze. Pokud je dáte pod polštář, nebo je uložíte na vkladní knížku, nebo na nějaký skvělý investiční fond, tyhle peníze tam zatuchnou. Takže dovolte si neutrácet horem spodem a nevážit si vašich peněz. Ale dovolte si peníze užívat. Rozdělte si peníze na skupinky a jednu si užívejte, mějte z ní radost, dopřejte si sobě a vaší rodině to, co chcete, to, co jste celý život chtěli. A pak si můžete odložit část peněz a ty investovat nebo mít je jako nějakou zálohu. To je v pořádku, ale změňte ten program, když šetříte na horší časy. Protože peníze musí téct, musí být ve flow a šetřit na horší časy, to se nevyplácí a dělají to chudáci. Jaká je čtvrtá věc? Čtvrtá věc je myslet hlavně na druhé. Pokud lidé myslí hlavně na druhé, stává se to, že nemyslí pak na sebe, nemají sebe rádi a to znamená, že nejsou šťastní, naplnění a nic ze sebe nemohou druhým dát. Takže obrovský omyl, pokud si lidé myslí, že budou žít naplněný a úžasný život, pokud nemyslí na sebe, ale myslí jen na druhé. Protože nemůžete dát lásku někomu druhému, pokud nedáváte lásku sami sobě. Nemůžete někoho udělat bohatí, pokud nejste vy bohatí. Nemůžete v letadle zachránit malé dítě, pokud si tu masku nenasadíte nejdříve vy a nemáte kyslík, abyste žili. Potřebujete kyslík, energii, potřebujete si uvědomit, že jste skvělý, dokonalý a že jste vlastně láska a začněte se milovat, protože pokud se tohle nestane, nemůžete tohle předat dál. A tak možná je to, že o sebe teď nepečujete, že se o sebe nestaráte, že pořád něco děláte pro druhé, staráte se, co si jiní lidé myslí, jak na vás reagují. Prostě jste neustále myšlenkami u druhých lidí, to možná znamená, že jste chudí. A tohle vede k tomu, že lidé budou chudí, pokud nezmění tento program. No a pátou věcí, o kterou se s vámi chci dneska podělit a proč jsou lidé chudí a co vede k tomu, že budete chudí do konce života, je, že po škole se takoví lidé přestanou učit. Pokud se člověk přestane učit poté, co odešel ze základky nebo z gymplu odkudkoliv, klidně i po vysoké škole, tak bude chudý. Protože vzdělávání je celoživotní proces. Vy víte, že moje heslo je učit se od nejlepších na světě a já vás k tomu zvu.
A garantuji vám, že budete bohatí na všech úrovních, ve financích i ve všech oblastech života, pokud se budete učit, pokud se budete vzdělávat, pokud budete otevření novým myšlenkám, pokud se necháte inspirovat druhými lidmi. Učit se je celoživotní cesta. Každý mistr je především žákem. Každý mistr se neustále učí, vzdělává a sleduje, co se kolem něj děje. A pokud to neuděláte, budete chudí. Takže tohle bylo 5 věcí, o které jsem se s váma dneska chtěl podělit. A nenáhodou tou poslední věcí je se učit, protože vy v posledních měsících sledujete to, co se stalo tady loni po milionovém impériu. Lidé začali objevovat sami sebe, začali si uvědomovat, že mají v sobě milionové impérium a začali ho sdílet s druhými lidmi. Dívejte se na věci, které se vám v životě dějou. Dívejte se, zda váš život spěje k chudobě nebo k bohatství. Protože který směr si vyberete je jenom na vás a je to jenom ve vaší hlavě, kterou cestou se vydáte. Mějte se krásně, díky, že jste sledovali tohle video. Nezapomeňte na těchto 5 věcí, které jsme si řekli a které jistě vedou k chudobě a užívejte život a zjednodušte si život i díky internetu.